Pokud je to poslední přednáška, tak mám pro vás vlastně dvě zprávy. Tou první zprávou je, že mezi vámi a vaší večeří je tohle vlastně poslední překážka. Čili to nějak nastavuje nějak asi ten rámec. Druhá zpráva je ta, včera, když jsme se bavili trošičku o těch tématech, tak když jsem pak s některými z vás se bavil, tak jsem pochopil, že možná očekáváte nějakou agitační řeč. Ty z vás zklamu. Nicméně nebudete odcházet s prázdnýma rukama, já vám nechci nabízet žádnou agitaci, já vám chci možná nabídnout konkrétní příklady, na kterých se můžete inspirovat, což si myslím, že je lepší. Takže moje přednáška je nazvaná Proč má Aven OSPO, Open Source Program Office, a proč vy byste měli taky. Je to samozřejmě trošičku přehnané. A já bych se hned na začátek chtěl zeptat, vlastně kdo z vás někdy slyšel pojem Open Source Program Office? Kdo to slyšel? Nikdo to neslyšel? Téměř. Mám pocit, že někteří trošičku, jo? Ano, jasně. Čili možná asi vůbec netušíte, o co se jedná. Tak, vlastně hlavním cílem, nevím, jestli jede čas, ukazuje to nulu, tak jenom to pustit. Hlavním cílem mojí přednášky je v podstatě ten pojem představit, protože si myslím, že je škoda, že v českých luzích a hájích, v IT hájích, se o tom tématu nemluví prostě, tak já bych ho tady chtěl nadnést. Nechci říkat, co má jak být, ale chtěl bych možná, pokud se mi podaří otevřít debatu o tomhle tématu, tak budu hrozně rád. Tak. Moje přednáška musí být zasazena do nějakého kontextu. Nechci přednášet úplně obecně, chci vycházet z konkrétního příkladu, se kterým mám zkušenost. A ten příklad je následující. Já jsem zaměstnaný u firmy Aven, což je firma, která v cloudu hostuje a nabízí mnoho databázových distribuovaných technologií. Jo, takže tady jsou některé z nich uvedeny. Apache Kafka, Apache Flink, OpenSearch, ClickHouse a podobně. Všechno to jsou open sourceové projekty. A to je vlastně to důležité. V podstatě si je třeba uvědomit, že ta firma je živa z toho, že nějaký zákazník za ní přijde, proto aby od ní koupil jednu, případně více těch databází a vlastně je používal. No a protože to jsou open sourceové projekty, tak ta firma Aven si je velice dobře vědomá toho, že je potřeba, aby všem těm projektům se vedlo dobře. Jo, aby prostě nějakým způsobem prospívali dobře a sama sobě si vlastně klade otázku, co pro to může udělat. Jo. Tím nechci říct, že vlastně každý z vás, kdo používá open sourceový projekt, je ve stejné situaci. Určitě ne. Jo. Samozřejmě pokud používáte jenom nějakou malou knihovnu, například Log4j, tak se jistě nemusíte něčeho bát. Jo. Já v podstatě jsem do té firmy nastoupil tak, že oni mě sami oslovili a přišli s takovou nabídkou, že řekli, podívej se, my tady vlastně provozujeme nějaké databázové technologie open sourceové, zdá se nám, že ty možná o jedné z nich něco víš. A my vlastně chceme udělat to, že tě zaměstnáme a ty budeš pracovat ne na našem produktu, ale budeš vlastně součástí upstreamu, té open sourceové komunity, která je kolem toho projektu, a budeš dělat, co umíš pro to, aby se tomu projektu vedlo dobře. V podstatě následoval takový to jakýsi oznám. Čas sice ukazuje 10, ale asi to nebylo puštěno. Tohle je oficiální nějaký oznám, který prostě si najdete tady na tomto linku. Je to prostě oznámení, že firma Aven dostala zase nějakou prostě investiční sumu peněz. Ale důležité, co tam je, že v podstatě je tam řečeno, na základě takovéto investice my jsme schopni vlastně investovat dále do nějaké sustainability, to je krásný pojem, jo? Čili udržitelnosti těch open sourceových projektů,
Kromě toho samozřejmě ta firma je velice citlivá na to, jakou generuje třeba uhlíkovou stopu. To znamená například, když my jako zaměstnanci se někam sjíždíme, tak je kladený důraz na to, abychom prostě za sebou zanechali co nejmenší uhlíkovou stopu. Je to jakýsi takový trend, který sleduju, že v těch západních firmách je, že prostě ano, chceme být zelení, chceme prostě co nejméně škodit životnímu prostředí, ale součástí toho taky může být nějaký, a já bych asi použil pojem zodpovědný. Zodpovědný přístup k open sourceovým projektům. Je tam výsledkem vlastně tady tohoto oznamu, je to, co byste našli tady na tom druhém linku, já tam nepolezu, ale když byste si to otevřeli, tak tam v podstatě najdete konkrétní výsledek tady této snahy, co se týče open sourceových projektů, a sice, že vznikl samostatný tým, v současné době je tam 15 lidí, a ti lidi, skutečně jejich zodpovědnosti a jejich prací není nic jiného, než vlastně participovat v tom open sourceovém projektu. Což mě docela překvapilo. Já jsem netušil, že někdo přemýšlí takovým způsobem, jo? Že vlastně by to takhle udělal. Protože co bych jako tak čekal je, že no dobře, tak firma dostane peníze, chce nějakým způsobem investovat zpátky do open sourceu, tak možná najme víc programátorů, kteří pracují na tom produktu a prostě jim řekne, tak dobře, 20% tvého času můžeš dělat tady na tom, vyber si tam nějaký ticket, oprav, co chceš, napiš dokumentaci, napiš blog, co chceš. Ale ne, oni nešli tímhle směrem. Nešli tímhle směrem, oni vyrobili novou skupinu, která je oddělená. Což je velice zajímavá jako myšlenka, ale není ničím nová. Já jsem se s ní pouze nově setkal, tady na této pozici, ale v podstatě, když jsem se dozvěděl, že se to jmenuje Open Source Program Office, který je nějak definovaný, tu definici asi úplně tady nechci číst, ona je hrozně obecná. Nicméně to, co je možná zajímavé, je, že pokud se chcete skutečně dozvědět o tom, jak ty věci můžou fungovat, tak existuje nějaká stránka, kde je spousta nějakých informací a spousta dokumentů. Pokud byste v podstatě chtěli dělat něco podobného, tak nemusíte nic nového vymýšlet, protože je spousta firem jiných a tadyhle ta tabulka, co je, nebo ten krásný obrázek, to je v podstatě čerstvý screenshot tady z toho posledního linku, kde je nějaká mapa v podstatě všech firem, které jakoby participují na tomhle nápadu. V podstatě se nějakým způsobem sdružili do nějaké komunity, sdílí si svoje zkušenosti. Na těch lincích najdete konkrétní prostě návody, konkrétní meeting minutes, oni řeší vlastně problémy, které s touhle problematikou souvisí. Já bych jenom tady chtěl využít toho, já bych rád upozornil, že tady v té matici, ono je to hrozně malý, takže vy to asi nevidíte, ale tam zdaleka nejsou jenom IT firmy. Jo, tam najdete i firmy jako BMW, jako Toyota, jako Deutsche Bahn. To jsou všechno firmy, které v podstatě mají uvnitř, ne v podstatě, ale opravdu mají uvnitř skupinu takovou podobnou, jako v jaké pracuji já. Znamená, je to skupina vývojářů, kteří pracují jenom na open sourceových projektech. A uvidíte tam i Twitter. Už to není pravda. Já přesně nevím, jak k tomu došlo. Mám pocit, že to může souviset s tím, že Twitter má nového vlastníka. Ale nemám to nastudované, takže nechci spekulovat o tom. Nicméně možná to je zajímavá informace, která vyplývá tady z toho, jak ta skupina je vlastně postavená, tady tito vývojáři, tím, že oni jsou skutečně odděleni od produktu. Tak to znamená, že když firma má problém, třeba finanční, a musí propouštět, tak v podstatě se takové skupiny může poměrně jednoduše zbavit, aniž by ohrozila jako svůj produkt. Jo. To je vlastně určité riziko tady, nebo riziko, já bych to nechtěl nazvat rizikem, tak to je. Je to prostě, jo, že to je to, co se stalo asi v tom Twitteru. A já bych tady vytáhl jenom pár ještě bodů, které mě zaujaly. Ta adopce toho Open Source Program Officeu může probíhat
různým způsobem a v podstatě se jakoby dá rozlišit nějakých 5 úrovní. To, že jsou definovány nějak ty úrovně, to vás nemusí nějak jako znepokojovat. Spíš je to jakýsi návod k tomu, pokud byste se v tom našli a chtěli byste se posunout někam dál, tak vám to nabízí nějakou roadmapu. V podstatě úplně na začátku, jenom pro vaši informaci, vlastně prvním takovým stádiem je, že nějak náhodně ad hoc začnete používat open sourceový projekt. Jo, což asi jste všichni. Jo. Takže v podstatě to je nějaká úroveň, na které můžete být a postupně se můžete rozvědět, jakým způsobem, co to znamená přesunout se do té poslední. Ta poslední kategorie v podstatě ne, že by přímo říkala, že musí existovat vyčleněná samostatná skupina programátorů, takhle ona to nedefinuje, ale spíš říká, že ta firma, v tomhle případě třeba Aven, chce aktivně vstupovat a participovat na kultivaci vlastně té komunity. A ono pak, když se nad tím zamyslíte, tak v podstatě vyčlenit samostatnou skupinu oddělenou je možná ten nejlepší způsob, jak to udělat. Jo? Protože ono taky, ty dokumenty obsahují něco takového, nějaké antipaterny, čili jako, jak by se to vlastně nemělo dělat, jak by se neměla zavádět OSPO. A jeden z prvních bodů je, že to rozhodně nemá být tak, že má přijít prostě vedoucí nebo ředitel firmy říct, hele, já jsem se dozvěděl o nějakém krásném novém termínu, vypadá to úžasně, teď to budeme dělat. To narazí na to, že ti inženýři na to nejsou připraveni a možná to vůbec nechtějí dělat. Jo, to je možná taky odpověď na to, proč vyčlenit samostatnou skupinu. Jeden z těch bodů tam říká, že vlastně zavedení té skupiny vám nevyřeší všechny problémy spojené s open sourcem. Co to znamená například? Ono to může znamenat to, že když zavedete takovou skupinu, tak vy musíte řešit problémy nové. Například, jakým způsobem vlastně měřit výkonnost těch lidí. Jo, protože kde je vůbec nabírat? Jo, protože vy budete muset lovit v úplně jiných vodách, budete muset volit velice pečlivě úplně jiné metriky na hodnocení tady těchto lidí, než třeba inženýrů, kteří pracují na vašem produktu. Tak. Jasně. Pokud ještě vám chci úplně nakonec nabídnout jinou myšlenku, pokud vám není úplně blízká ta myšlenka toho, že vlastně zavést takovou skupinu nebo přemýšlet nad takovým programem ve vaší firmě je něco, co by mohlo patřit k dobrým mravům, protože tak to není ve skutečnosti, ale přesto byste hledali nějaký jiný přístup nebo jiný návod, jak nad tím přemýšlet, tak jeden z mých kolegů má tady krásnou přednášku, kterou bych vám doporučil, tak se na ní podívejte. A on vlastně o tom mluví jako o jakémsi modelu, jak vznikaly pojišťovny. Jo? V podstatě dneska, když je pro vás open sourceový projekt, který používáte jako kritický, tak v podstatě se dá přemýšlet nad nějakou analogií, jak vznikaly pojišťovny. Jeden z těch příběhů, jak vznikaly určité pojišťovny, tady Claude v té prezentaci nabízí, bylo to někdy v roce 1680 v Londýně, se v nějaké kavárně scházeli biznismeni, kteří řešili vlastně ten problém, že obchodovali, jejich náklady pluli lodí. No a občas se stalo to, že prostě piráti, bouřka nebo přímo posádka té lodi třeba zcizila ten náklad a tak. A přemýšleli, jak to řešit, jak rozložit to riziko. Jo, a v podstatě došli k něčemu, co by se dalo nazvat jako pojišťovacím modelem, který má smysl vlastně pouze v té chvíli, kdy v tom nejdete sami. Jo, pokud vlastně se vás do toho zapojí víc, tak pak to může dobře fungovat. Tak, to je všechno.